Dobrý den, vážení posluchači. Jak jistě všichni víte, dnešním hostem Studia Beta je ex-senátor Jaroslav Doubrava. Pane Doubravo, já vás tady vítám opět po nějakém čase na vlnách Studia Beta Svobodného rádia a přeji opravdu dobrý večer. Já vám děkuji a stejně dobrý večer přeji já vám i posluchačům případným. No, jsou tady nějací. Akorát myslím, že jste to přehnal s tím dnem, to je, když se podívám z okna, tak už je tam pěkná tma. No tak jistě, ano, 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 dobrý večer. No já to beru jako, že je den jako 24 hodin jako časový úsek. Tak. Název dnešního pořadu byl, nebo napsal jsem, co tomu říkáte, pane Doubravo. Já jsem si to vypučil, omlouvám se tím tam nahoru panu Škutinovi, protože ten měl takovýhle pořad taky, ale s Janem Verichem. A tak se ptám, pane senátore, co říkáte na postoj a vyjádření premiéra Fialy k protestu zemědělců a vůbec co říkáte na protesty zemědělců? Abych se vám přiznal, tak já jsem na jejich straně. No tak mě se přiznávat nemusíte, já taky, já říkám konečně někdo zvednul hlavu a dokázal se postavit tý fialový hrůze, která nám vládne, protože to, co předvádí Fiala, to je s prominutím na zvracení a kdykoliv ho vidím, tak mám hodně velký problémy to zvracení zarazit. Já se vám nedivím. Já jsem si dneska přečetl, že on vyhrožuje zemědělcům, že jim chtěl přidat 2 miliardy, a že teďka o tom bude uvažovat, protože jsou i jiné rezorty, tak na jednu stranu tady zemědělci opravdu bojují o přežití, co si budeme povídat, a na druhou stranu my tady dáme 100 miliard za nějaké stíhačky a to je jenom část těch nákladů, které budeme muset vynaložit na jejich provoz, údržbu a vůbec letové hodiny a tak dále. Co tohle je za vládou? Teď ona, ta dáma, která by nemohla být ani husopaskou, si nevidí ani na špičku čumáku a zřejmě by se měla vrátit do školy a učit se především matematiku. Na ní krásně vidíte, teda jaká je obrovská chyba omezovat výuku matematiky na školách, protože jestliže nám dokáže ještě s úsměvem na tváři vykládat o tom, že ty stíhačky, to je 700 za občana a rok a takovýhle blekotání prostě na tom, tak bych jí musel, já bych asi se zapomněl a přestal bych být slušný, protože kdykoliv tuhle sebranku fialovou pohromadě vidím, tak mám chuť vzít klacek a jít a vymlátit z té strakovky ven. Já se vůbec nedivím, že tam vysypali před tu strakovku ty zemědělci ten hnůj, mimo jiné ten řidič, co to tam vysypal, tak byl zatčen. No to, na to. Oni ty hošani, kteří sice tvrdí, že dělají svoji práci, si ale neuvědomí, že ty zemědělci se tam vlastně bijou i za ně. Na to, protože jestliže dokáže Fiala vyblekotat ze sebe ty svoje nesmysly, tak asi zapomíná na tom, že ve fabrikách se jaksi potraviny nevypěstují, že to je vlastně základ nebo potravinová dostatečnost, potravinová nezávislost, to je přece základem všeho našeho bytí na tom. A jestliže Fiala dokáže vyhrožovat, že jim peníze nedá, tak z čeho pak asi chce živit národ. Podívejte se na ty ceny, které jsou v těch obchodech, a podívejte se tady taky na tu kvalitu těch potravin. Na to. Já vám řeknu, já jsem před časem měl možnost si
v podstatě vrátit do svého dětství těmi potravinami v Mongolsku, když jsem tam ochutnal mléko a mléčné výrobky, protože rád jsem si vzpomněl na to, na ten svůj domov, na to své dětství, protože to byla přesně ta kvalita těch mléčných výrobků, které mám ještě v hlavě zafixovaný a který bych náramně přál, aby našim dětem tady, aby měli možnost tohleto ochutnat, aspoň ochutnat tak, jako jsme to měli možnost my se tím živit. No mě o tom říkejte, já jsem mlíčňák, u nás je velká spotřeba díky mně mléka, protože to je taková perlička. Moje maminka, když já jsem byl malej, do svých 4 let, nebo skoro 5, tak moje babička měla takový konzum a měla tam mlíkárnu. A než jí to ve 54. nebo na přelomu 53. 54. komunisti sebrali, tak to tam vydržela. No a moje máma jí tam chodila pomáhat. A teď si představte, že mi říkala, já si to nepamatuju, ale říkala mi to, že mi mazali tou sebranou smetanou z toho mlíka, co dováželi ty zemědělci, ty rolníci, tak mi smetanou mazali čerstvý chleba a já jsem to měl hrozně rád. Umíte si představit dneska namazat smetanu se sbíranou někde z té konve na chleba? Vy si dovedete představit, že byste z tohohle mlíka mohl sbírat smetanu, no, kterou právě byste si namazat ten chleba. No. Já tohle samozřejmě, já teda na rozdíl od vás nebudu říkat máma, já budu říkat maminka. A tohle to bylo prostě běžnou věcí u nás na tom, protože jestliže se vyprodukovalo víc mlíka, tak to zase bylo pro zvířata, ale pro ty přece byla škoda té smetany, nehledě na to, že z té smetany jsme sloukali máslo, tak se vařily brambory ve šlupkách a s tím máslem na tom a tomu právě to mlíko zase na to. Ne, znova říkám, já bych strašně, strašně přál dnešním dětem, aby tohle to měli možnost, ale tak já vám řeknu jednu, ono to je problematický, protože já mám známého zemědělce, který má vlastní krávy a ten mi říkal, hele, nekupuj tohleto strašné mlíko, jezdí si vždycky ke mně, tak já jsem tam jezdil s takovou tou 5-litrovou bandaskou. No. Pane senátore, já jsem tam byl 2x, a já jsem tam přestal jezdit, a já vám řeknu proč. Já myslím, že to uhodnu. Přesně tak. Protože já mám hrozně rád, když si namažu chleba s máslem a sýrem a k tomu si vemu mlíko, tak jsem si to samozřejmě vzal, moc mi to chutnalo a já jsem druhý den nemohl jít do práce. Protože už na to není ten můj žaludek zvyklý. No, nehledě na to, že po takovémhle mlíku si vzít to kupovaný, to, já říkám, že to nemá s mlíkem nic společného, to, co si kupujeme, a takže asi i to byl důvod, proč už jste pak po druhý nemohl se toho napít, protože já jsem podobnou zkušenost, taky proto o tom můžu říkat, že už jsem se potom nedokázal toho kupovaného mlíka hodně dlouho napít. No a to ještě navíc, jednou žena omylem koupila to mlíko odstředěné, já ho nalil kocovor, my kupujeme to plnotučné, když už kupujeme, tak plnotučné. Tak jsem říkal, no tak ho to spotřebujeme, nechutnalo to. Já ho nalil kocovorovi, ten ho miloval, to mlíko. Představte si, že on k tomu se vrhnul, jako každý ráno, líznul, pohodil hlavou a odešel. Opravdu to nepil. Jo, tak, já se mu nedivím. No. A lidi si to kupují a myslí si, že dělají něco pro svý zdraví. Ale myslí si, doví, co nekupují, ano. No, zase na druhou otázku, jinou možnost nemají. Jo. No, nemáme, přesně tak. Zpátky k těm zemědělcům a k té, co tomu říkáte. Já si pamatuju, a vy to víte, protože jste byl starostou leta, tak to víte, že
V 89. No, respektive 90. roce jsme byli soběstační potravinově z 96%. A ještě jsme vyváželi. Ano. Ty 4% to byly ty jižní ovoce. Tyhle ty liberálové dneska řvou, že tady nebyly banány, že tady nebyly mandarinky, já nevím, co ještě. Jenomže brambory stály pár harýřů, mlíko stálo pár harýřů. A podívejte se dneska. Dneska máme soběstačnost, nedávno jsem to četl, z 37%. A to ještě ty zemědělce chtějí takhle zlikvidovat. Ale víte, ono to nebyly jenom ty banány, ono to musíte se na to podívat v celém kontextu doby těch výdajů, protože podívejte se, jaká byla bytová výstavba a byty, které se dostávaly, dodávaly, ani neprodávaly, jakou jsme měli armádu, jakou na tom, a to, že to nebyla armáda jenom pro jaksi nějaký váleční případy, ale to byla armáda, která byla schopná nasazení kdekoliv bylo potřeba, při povodních a při jakýchkoliv prostě nehodách na to, tak šla armáda a podobně a tak dál a tak dál. Podívejte se, co všechno jsme dokázali vyrobit a to všechno je pryč, takže jako dobře, tak hold, nebyly banány, byly fronty na banány, ale nebyly fronty před úřady práce a nebyly žebráci, nebyly bezdomovci a tak dál a tak dál. Takže já myslím, že je potřeba, ale je mi docela líto, že se na tohleto zapomíná, nebo že tohleto se alespoň no tak ono není zájem to připomínat, aby lidi tuhletu dobu věděli a čeká se zřejmě asi, až my, kteří tu dobu jsme zažili, odejdeme do nenávratna, aby mohli lidem vymejvat mozky podle svých představ a podle svých záměrů, ale já doufám, že jak zpívá Marta Kubišová ve své modlitbě, jo, vláda věcí tvých se a tak dále. Jo. Ano, ano, jenomže, pane senátore, já jsem věřil českému národu hodně. Hlavně po volbách. Po volbách, přímých volbách prezidenta. Jak v první, tak v druhé přímé volbě prezidenta český národ ukázal rozum a zvolil Čecha, vlastence v podstatě, který nešel proti vlastní zemi. Vím já posledního roku, kdy už to nebyl on. Ale teď, třikrát po sobě, si lidé zvolili, tam si já vím, že se říká, že byly zmanipulovaný volby a tak dále, ale přece jenom si zvolili tuhletu zběř, která nás vede nejenom do ekonomické záhuby, ale co říkáte tomu, že nás všemožně se snaží nahnat do války, z toho já mám hrůzu. Já jsem zrovna dneska odpoledne poslech jednu píseň Jarka Nohavici, člověka, před kterým si neskutečně smykám, protože to bylo ústředím, toho bylo na tom, všude slyším mluvit o válce, ale nikde neslyším mluvit o míru. No. Já nevím, jako, no, i když asi se domýšlím prostě z jakého důvodu dostali tyhle ty šašci na tom, a já vám řeknu, že nikdy tohohle toho prezidenta nebudu považovat za svýho, protože to je darebák non plus ultra, když ho vidím s ukrajinskou trikolorou na klopě, ať je to, jak je to prostě na tom, tak to je prostě na zvracení, to je prostě důkaz toho, že by se měl sebrat i s Fialou a to jeho Fialovou bandou a odstěhovat se na tu Ukrajinu, protože to je skutečný prezident a skutečná vláda Ukrajiny je ta Fialová, to prostě hlava nebere.
A že se vrátím k tomu Jirkovi, to je úžasná písnička, kde tam několikrát říká, že slyším bavit se o válce, ale nikdy ne o míru, a to je strašně tragický tohleto. To je, já nevím, asi si tyhle panáci jak si nedovedou představit, co by ta třetí světová válka znamenala, že by to byl konec života na zemi asi zase na strašně dlouho. Já už jsem možná jednou říkal na tom, že si stahuju z internetu něco, čemu se říká zakázaná archeologie. Tam prezentují archeologické nálezy, které z nějakého důvodu prostě někdo brání zveřejnit. A tohle, tenhle případ, o kterém mluvím, že myslím na Novém Zélandu, že v černouhelném dole 450 milionů let starým při těžbě vyhrabali z toho uhle nebo z té sloje ocelovou opracovanou kosku. Takže to nemohlo být meteorit a nemohlo to být cokoliv, protože jestliže to byla koska, to meteoritem by určitě nebyla koskatá a určitě by to nebyla ocel. Takže si člověk říká, víte, Bůh ví, kolikátou generací už na téhle země kouli jsme. Možná, že už dávno před náma zase dostala se ta společnost do tohohle stavu, ke kterému my sedmi mílovými kroky kráčíme, prostě do toho zlomu sebezničení. A ten Rubikon překročili a zničili se sami na tom a příroda si od toho lidstva odpočinula a začalo to všechno znova. A dneska, když si vezmete to množství těch jaderných zbraní a kdo všechno je má a o kom všem se ani neví, že je má, tak myslím si, že by to skutečně konec života tady byl. A jestliže možná kacířská myšlenka, prostě jestliže jsme schopni se dostat do takovéhohle stavu sebezničení, je otázkou teda, jestli vůbec máme právo na této země kvůli nádherný pobývat a být na tom, protože to hlava nebere. Ale víte, co je na tom nejhorší? Že z pohledu množství lidí je to hrska darebáků, kteří to k tomuhle tomu konci jaksi ženou. A ta mlčící většina se nechává oblbovat a prostě není schopná se tomuhle tomu všemu postavit. Podívejte se, začali jsme zemědělci u vlády, já jsem se díval na ty záběry, na tom, jak tam ty policisté vystupovali proti těm zemědělcům. Sám se říkal, že řidič toho kamionu, který tam přivez ten nebo nákladňáku, který tam přivez ten hnoj, byl zatčen. Copak se ty chlapi, ty policisti tam neuvědomují, že ti zemědělci se tam bijou i o ně a jejich rodiny, jejich děti a podobně. Na tom přece by nemohli takhle na tom. Já vím, že policista má být jaksi nestranný, ale tak ať je nestranný a vidí ten problém i z té druhé strany, nevidí to jenom to z toho jeho pohledu. Oni to mají, ty policajti, těžký, protože kdyby neposlechli rozkaz, tak by je vyhodili, jak by se teďka živili. Já jsem se nedávno, takhle já bych policistou být nemohl. Jo, já bych neměl na to žaludek. Ale bavil jsem se s jednou mojí spolužačkou, je to už asi rok a půl. A já jsem se dozvěděl, že její syn, který mu je dneska asi 48, takže je už dlouhá léta u policie. A já jsem říkal, prosím tebe, proč šel k policajtům? A víte, co mi odpověděla? Hele, on měl 3 děti, kde by si jinak viděl tolik peněz? Ano, to je ono, ano. Relativně snadný život. Přesně ano. Tak, ano. Navíc výsluhy.
Ano, chodí to je další do penze. Věc. To je další věc, jo. Jo, takže přesně tak. A další věc. Co říkáte na to, že nejdřív udělala tato vláda, Fialova vláda. Moje babička vždycky říkala, když se jí něco nelíbilo, to je hnus Fialovej. Já si na něj často vzpomenu, říkám, tam měla pravdu. Tak nejdřív tady udělala paní Černochová společně s panem Válkem, ministrem zdravotnictví, takzvanou tréninkové odvodní lékařské komise. Když se zvedla vlna odporu, tak řekla, no co se divíte, když se to dělá pravidelně. Načež lékař, předseda lékařského klubu pan Kubek, jinak velký propagátor očkování a Pfizeru, tak ten prohlásil, že to není pravda, že 30 let tady žádný ty odvodní komise se nesešly. A já jsem si říkal, sakra, co asi bude následovat. Picko vzru vazu, co říkáte na to, že pan prezident, jejich prezident, ne můj, ale jejich prezident, ohlásil, že bude takzvaná administrativní, že budou administrativní odvody. Zvedla se na odporu a on říká, teď je to jenom administrativní. Pane senátore, myslíte si, že se dočkáme toho, že skutečně budou odvody, protože oni budou potřebovat kanonen futr? No, já se toho vážně obávám, protože ty řeči připravující nás na tohleto, myslím, že jsou čím dál častější. Hmm. Na to, jestli pak ten jejich pan prezident půjde příkladem a pošle tam především svoje robátka k tomu, aby na tom, a jestliže mluví o tom, že Ukrajina potřebuje už i živou sílu, jestli pak je pošle na tu Ukrajinu, aby ukázal prostě těm ostatním, jak si proukrajinský a jak mu leží na srdci ukrajinské, na to nebo osud Ukrajiny. Na to, a on ten osud té Ukrajiny vlastně ani moc asi neleží na srdci těm tisícům a statisícům Ukrajinců, kteří vykládají o tom, jak jejich vlast je zbídačovaná Rusem a podobně, ale mluví o tom ze zahraničí a jak si velmi usilovně dbá na to, aby se nemusel vrátit do toho, do té Ukrajiny a tu svoji milovanou vlast bránit, tak jako proč jednají takhle na tom, proč se neseberou a nejdou teda tu vlast bránit, když je jim tak na srdci. Zajímalo by mě, tady naši hlupáci lidi dávají peníze na to, aby se koupil tank, aby se koupili drony a já nevím co všecko. A mě by zajímalo, nikdo mi ještě neodpověděl, kolik peněz poskytli ty ukrajinští oligarchové, kteří žijí tamhle v letoviscích a jezdí v drahých autácích a předvádí se v jachtách a podobně. Na to. Takže to jsou všechno věci, které by si měli přece ty naši hlupáci, kteří si už kubnou peníze a dají prostě na takovýhle nesmyslný záměr uvědomit. Nemyslíte? No, já jsem o tom přesvědčen. Já jsem nedávno četl, že Zelenský vydal, ne Zelenský, nějaký jejich ministr, Kubelko, nebo já nevím, ty asi ty jména nepamatuju, nějaký jejich minister vydal jakoby žádost, že mají minimálně půl milionu vojáků v braném věku, teda mužů mladých, Ukrajinci v Evropě, tak aby se vrátili a šli bránit svou vlast. A to jsem si přečetl v našem tisku, ale už jsem si nikdy nečetl, kolik lidí to poslechlo a kolik se vrátilo. A navíc, když oni žádali státy, to už před časem Zelenský, aby posílali ty vojáky, ty země spřátelené, které mu pomáhají, aby je posílali zpátky na Ukrajinu, tak náš minister spravedlnosti Blažek řekl, že my to nemůžeme udělat, protože jsou váleční uprchlíci a to zakazuje charta ženevská, nějaká konvence, že se nesmí posílat uprchlíci zpátky do země, kde jim hrozí smrt. Ale ona jim přece nehrozí smrt od vlastní země. No samozřejmě.
To, víte, to mě pobavili a smyknul jsem před Poláky, když po svátcích se Ukrajinci, kteří tam do vlastně války nebo válkou zmítané země vydali na dovolenou, tady si pobrali ty podpory všechny možný i nemožný a odjeli si na dovolenou na Ukrajinu, aby se po svátcích vrátili a Poláci jim zavřeli hranice a řekli ne. Jo? A to jsem říkal, že to před Poláky smekám. Dneska jsem viděl, zase mi přišel a zase od Poláků záběr kolony osobních autáků, které Ukrajinců, ale to byla hodinová kolona, jo, prostě na to a všechno v pohodě, všechno vysmátý lidi, všechno prostě na to, takže jako jak to teda s tím opravdu je. Proč nedokážeme teda rozlišit ty, kteří se přicházejí skutečně z těch bojových oblastí? Tam bych neřekl ani jediný slovo, ale valná většina těch, kteří tady jsou a nejenom tady, jsou z té západní části Ukrajiny, kde o válce možná slyšeli, ale určitě se jich nikterak nedotkla. Jo. Takže proč nám někdo neustále maže med kolem papuly a proč nám neustále lže a proč se i tomuhle tomu jak si propůjčují sdělovací prostředky? No, protože to nejsou naše sdělovací prostředky, že jo? Ano, přesně tak. Navíc, co říkáte tomu, já jsem se dneska dočetl, že novodobý nový trend ukrajinský je, protože Ukrajina nemá na důchody. A máte pravdu, já jsem čet, škoda, že to nemám otevřené, že mám ten druhý počítač vypnutý, četl jsem seznam těch oligarchů, jejich majetku, jsou to miliardové majetky v dolarech, a teda konta, plus další miliardy v těch jejich sídlech a jachtách, jak jste říkal, a přitom tam nemají na důchody, takže tady jsem četl, že je nový trik, a já jsem to zažil na vlastní kůži, že jsem ti Ukrajinci, kteří tady jsou jako váleční uprchlíci, tak sem zvou svoje prarodiče nebo rodiče jsou v důchodu a tady se je snaží uchytit, aby dostávali ty naše dávky a hlavně je tady všeobecný, a co na to říkáte, trend, že sem jezdí Ukrajinci nechat se léčit a operovat a spravovat zuby a všechno zadarmo. No, protože velmi rychle pochopili, že jsme debilové, kteří to dopustí. No tak proč by to nedělali? Já myslím, že já se omlouvám za ten výraz, ale já už prostě slušný výrazy pro tuhle tu naši štědrost nemůžu mít. Tady si vemte, já jsem třeba včera se potkal s chlapíkem u lékaře, kterému sestra říká, hele, prostě tady se u nás v operaci ani nesnažte na tom, protože zkuste to v Děčíně, zkuste to někde v Litoměřicích, v Chomutově, v Teplicích, ale tady vás operovat nebudou v Ústí nad Labem, protože nemáme anesteziologa, to je operace, kterou vám musí dělat pod narkózou a tu nemá kdo vám dát. Takže pro Kristovy rány, kde to jsme, co na to, ať někdo ještě něco řekne proti zdravotnictví před převratem. Na to. Je samozřejmě, že to nebylo vybavené takovou technikou, jako je to dneska, ale to přece v té době ta technika ani neexistovala, takže by bylo smutné, kdyby za 30 let prostě ta technika výkonnější, kvalitnější nebyla. To přece nemůžeme porovnávat. Ale řekněte mi, jestli se vám stalo někdy, nebo si víte o případu, že by vám řekli, že vás sežijte si v telefonujte si nemocnice, třeba vás někde na operaci vemou. No to je, kde to jsme a co dělají zdravotní pojišťovny se svými paláci, se svými jaksi managementy, které čerpají prostředky
ze kterých nebo které by měly být používány na léčení lidí, nikoliv na placení a ne špatné placení paláců a podobně jednotlivých zdravotních pojišťoven, když ty pojišťovny v podstatě nemohou ani nějak výrazně ovlivnit to něco nebo dát něco lepšího jiného než konkurenční jiná na tom. Je to jenom prostě rozmělnění a čerpání prostředků, které měly být použity na léčení lidí a ne na tohle z toho. Ale takovýchhle věcí bychom mohli pokračovat ještě asi hodiny. Když jste říkal o těch platech, já jsem se přečetl, představte si, že na novinkách.cz, že plat ředitele VZP, naší největší pojišťovny, je 350 tisíc měsíčně, přičemž prezident republiky má 247 tisíc měsíčně. K tomu ještě jsou pro toho ředitele roční odměny ve výši 1,5 milionu korun. A potom se stane, že když má někdo potřebu, nemůže chodit, protože má totálně zničený kyčelní kloub díky práci celý životní ve starším věku, tak no, když budete čekat na pojišťovnu, tak ta operace, na tu se čeká taky třeba rok až dva. Takže oni nutějí ti lidi, aby vyzvedli své úspory a šli do soukromých nemocnic, kde jim mohou hned. Ale stojí to strašlivý peníze. To jsme to dopracovali s tím zdravotnictvím a přitom máme v ústavě, že zdravotnictví máme zdarma. Ano, to máme ústavně, že podívejte se, jaký cár papíru si z ústavy udělali. Ano. Ale díky takovým pánům, jako je Rychetský a jim podobně. Ano, přesně tak. A navíc, vy jste tady říkal, pane Doubravo, o tom, že v té době v minulém režimu nebyly takové technické vymoženosti, ale vy se mýlíte, stejně jako jsem se mýlil já. Podívejte se na pana poslance Michálka, předsedu klubu nějakého, který říkal, že už Masaryk tvrdil, že internet není bezbřehý a že se musí korigovat. Promiňte, ale to považuji, vzpomenout tohohle z toho primitiva, to považuji za urážku toho našeho setkání. perlících výroků měl víc, pokud vím. Přesně no, tak. Ale tohle to je obzvlášť no. Teda to. Takže vemte si, když mluvil o dotacích, který dostával Baťa a podobně. Ale zase, když se podíváte, k ním se hlásí především mladí lidé a ty jejich výroky, ty jenom říkají prostě, jaká ubohost, nevzdělanost, prostě nechci použít výraz blbost, prostě v těch hlavách těch lidí je, protože to jsou prostě výroky, které dokazují prostě kam až propadla úroveň našeho školství, našeho vzdělanostního systému. Je to příšerný. Já řeknu jednu věc, mám to z osobní zkušenosti. Ptal jsem se vysokoškolačky, jestli ví, co to je Aurora. Nevěděla. Nevěděla. Protože tím to nikdy nikdo neřekl. To je jedna věc. A druhá, co jsem se zase dočetl na mainstreamu a až zježili se mi chlupy, jak se tady mění historie. Pane senátore, co říkáte na to, že slovanstvo, světové slovanstvo, tedy evropské, vzniklo na Ukrajině? To se dozvíme ještě asi různý věci, že jo? Ano. O tom, protože to ani nemá cenu brát v potaz takovýhle vlastně vejšplechty. A zase se omlouvám za ten výraz, ale
k tomu nic jiného ne to. Za chvilku byste se mohli dozvědět o tom, že Ukrajinci to byli, kdo stoupil první do kosmu, a Ukrajinci to měli, kdo měli prvního kosmonauta a tak dále na tom, že to byli všichni na tom. Ale zajímavé je, že se nespomene na tom, že to byli právě Ukrajinci, kteří za druhé války vraždili lidi tím nejstrašnějším způsobem, prostě ze kterého se i fašounům zvedali žaludky a nechtěli se k tomu hlásit. To se najednou jak si neví. Já se třeba divím Polákům, prostě ty tam vlastně díky jim zažívali vůbec nejstrašnější věci, dokonce sami o tom i natočili film na tom, když znáte určitě tu fotografii, kde jsou vosnatým drátem živí děti malí přivázaný ke stromu a nechávali tam umírat a tak dál na tom. O tomhle se nemluví. A nemluví se ani o tom, jaká zvěrstva páchali na východě té Ukrajině teďka, teda v tom od toho 14. roku, co si tam jaksi změnili vládu a tak dál na to. Víte, každý bychom měli jaksi se dokázat dívat na to dění jaksi otevřenýma očima, realistickým pohledem a ne tím, co kdo někomu našťouchá do hlav, protože já, jak víte, tak jsem tam byl a já to viděl na vlastní oči, co tam dokázali ty fašouni s lidma dělat, takže mě nikdo nebude vykládat toho o jaksi dobrých úmyslech na tom. Ale nehledě na to, jestliže jste zmínil ústav a náš právní řád na to. Náš právní řád přece označuje propagaci fašismu jako trestní čin, jestli se nemýlím. No, pořád to tam je. Jak je možný, že státní zástupci nekonají, když vidí, že ten fialový hnus se dokáže fotit před s fašounama, před vlajkama s hákovými kříži a vlastně podporovat otevřený fašismus na té Ukrajině. Jak je možný, že nekonají? Z jednoho prostého důvodu. Protože pravda je jenom ta, která vyhovuje jim. To všechno ostatní jsou dezinformace a ti, kdo říkají skutečnou pravdu, podobně jako Jan Hus nebo Jeroným Breský, tak by si určitě nejvíc přáli, aby jsme skončili na hranici. Takhle to je tady v současné Evropě, nejenom v České republice, ale u nás je to extrém. No samozřejmě, no. Je to tak, ano. Pane senátore, co říkáte na to, že jsem četl nějakéhosi komentátora mainstreamu, který prohlasoval za dezinformace, že se Bandera na Ukrajině adoruje, že to není pravda, že tam žádní banderovci nejsou. A přitom já vím a viděl jsem fotografie, jak stavějí nebo stojí tam 30-40 měst má nějaký ty vrcholy představitele Bandery sochy. Pojmenovávají se ulice, používá se... Jenom to, teď podívejte se, ty noční pochody s pochodněmi nesou na čele, nesou jeho portrét na tom a píšťaly a bubny a tohle to všechno na tom. To je člověk asi mdlého rozumu, který by určitě neměl se věnovat tomu, čemu se věnuje, a nebo by se měl sebrat a jít se tam podívat, aby viděl, jak to ve skutečnosti je všecko. No. Jenže to by musel chtít to vidět, víte, na tom, protože je celá řada lidí, se kterými když mluvíte a řeknete jim prostě to, co jste viděl na vlastní oči, tak tomu ani snad nechtějí věřit. To jsou oblbnutí. Těmi našimi slavnými sdělovacími prostředky a
prostě bohužel si lidi pořád neuvědomí jednu věc, a to je to, že ne všechno, jako z televize a sdělovacích prostředků se tu pravdu nedozvědí. To byl i můj případ přece v toho senátu, když mi odešli s přímým projevu na tom, ani nechtěli vědět, odkud informace čerpám, a já jsem jim chtěl říct a řekl, že informace čerpám při psání těch svých knížek, mimochodem teď jsem dokončil teda tu válku civilizací. Těším se. Takže čerpám i z internetu, takže jsem se podíval na zpravodajství Francie, Itálie, Německa, ale Spojených států, a tam jsem se... A to bych vřele doporučoval lidem, aby se na tyhle ty zpravodajství dívali, protože bohužel je tady doba, kdy když se chcete dozvědět nějakou pravdu, musíte se podívat teda na zahraniční zpravodajství, a ne tady na to naše, protože tady našemu zpravodajství a našim novinářům bohužel, jak říkáme my ateisté, nemůžete věřit dneska už ani pozdrav na to něco, co se vám snaží naštěuchat do hlav. Vřele doporučuji podívat se, když chcete vědět trošku pravdivý informace, podívat se do zahraniční. A je to pravda, ono se stačí podívat hned jenom vedle, protože i v Německu je to zpravodajství taky sice cinklý, ale je objektivnější než to naše, protože to naše to je už totální zmar. Přesně naopak, co tady všechno říká. Podívejte se, vy jste se zmínil tom Donbasu až na 8 let, že se tam vraždili lidi. Bylo jich asi 15 nebo 16 tisíc. Existuje tam ta ale andělů. Ano. A když se podíváte na českou Wikipedii a vdáte tam do vyhledače ale andělů, tak tam není. V anglické Wikipedii, tedy anglicky psané Wikipedii, to tam je, ale v české už to není. Ale to jenom potvrzujete to, co přesně říkám, tak, že pokud ano, se proto... člověk chce dostat k pravdivější informaci, pak nemůže koukat tady u nás, ale musí se podívat do zahraničí. Bohužel je to tak. Je to tak, ano. Co říkáte, pane senátore, na to, že naši vládní úředníci na jedné straně musí škrtat důchodcům, krást peníze, a na druhou na druhou stranu pan jejich prezident řekne, že musíme chcačky vyrobit 500 000 dělostřeleckých granátů pro Ukrajinu, přičemž jeden ten granát stojí 2000 euro a že bychom je měli i za poslední peníze. No, je to český prezident, to je do nebe volající přeci. Ale já už jsem přece řekl, že já ho za českého prezidenta nepovažuji a nikdy považovat nebudu na tom. To je horší kreatura, než byl Vožrala Havel, protože ten aspoň v té opilosti neustálý, prostě když už tak nepindal takovýhle voloviny jako na tom. Víte, panu Pávkovi se to lehko mluví, když si vezmete, že on už je v důchodu, on, který horuje pro zvýšení věku odchodu do důchodu, on odešel tuším v 58, on bere důchod, on bere prezidentský peníze. Jestli pak z těch prezidentských peněz, tak aspoň jako to udělal Miloš Zeman, že dával peníze prostě na pomoc dětem a podobně, nebo on je bude dávat na to. Já si myslím, že on si bude tak šetrnej, že nebude dávat ani na ty granáty ty svoje penízky, protože to by přece přišel k úhoně on. Ano. A proč by k té úhoně přicházel on, když může obrat jaksi lidi, kteří s tím nesouhlasí a kteří s tím nemají na to. Proč takovýhle věci
nefinancují z toho, když je celá řada milovníků prostě Ukrajiny, no tak ať oni platí ty dárky v podobě těch granátů a čeho všeho, ale proč se na to mají podílet lidi, kteří jak si s tím nesouhlasí a tak dál a vlastně jsou natlačený těmi, kteří jaksi do toho korejtka nemají tak hluboko jako ty důchodci dneska u nás a díky ty inflaci, díky energii a tomuhle všemu zbytečně drahé energie, to přece všichni víme, že máme naprosto zbytečně nejdražší energie v republice nebo v Evropě a tak dál, tak proč oni na to nedávají, proč ožebračujou na to, když si vem to, o tom jsme mluvili už několikrát, že si dokážou zvednout o desítky tisíc korun platy v Senátu i ve sněmovně, nebo řekněme obecně parlamentu, a na druhé straně o tisícovku žebračej nebo berou důchodce na to a ještě mluví o morálce, na tom, jaká je to morálka. No je to morálka taková, že pan minister, teď který, nebo jestli to byl premiér dokonce, nebo jestli to byla Pekarová, nevím, někdo z vlády prohlásil, že čeští důchodci se mají velmi dobře, že patříme ke špičce životní úrovně důchodců na světě a picko z uvazu, asi za 3 neděle měsíc poté vyšel oficiální údaj z Eurostatu, to má Evropského statistického úřadu, kde bylo čeští důchodci byli ze 27 zemí Evropské unie, tak byli na 22. místě dole. Pod námi byli jen Moldavané, byli tam Slováci a ještě někdo. Tak jak to je možné, že takhle lžou a oblbujou lidi? A máme tady, a to je zase údaj Českého statistického úřadu, že už máme přes 1 100 000 lidí na a nebo pod hranicí u chudoby. Oficiálně uznané. Tak to se máme dobře za této vlády Fialovy, že? No jistě, ona ta prodavačka telefonů, jako tý se to povídá. Jo, to jako, tý se to povídá s tím jejím na tom. Víte, nejhezčí je na tom, když já myslím, že mě radí mrtvice, když jsem ji slyšel, jak vykládá v televizi, když se jí redaktorka ptala, říkáte, že příští volby určitě vyhrajete, jak je chcete vyhrát, a ona vám okamžitě do éteru vpálí, no korespondenční volbu připravujeme a oni si tu korespondenční volbu schválili nebo už schválili dokonce a sázejí na to, že to bude vlastně ta úžasná možnost falšování voleb, aby to byl ten výsledek pro ně. Vzpomeňte si na prezidentské volby v Rakousku, kde díky tomuhle tomu zrušili i prezidentské volby že? A opakovali je, protože tam zjistili takový množství šmejdovin, že na tom a tady ona vám to řekne přímo do toho, ještě se vám směje do obličeje na tom, kde prostě ví že na tom, ale tím spíš musíme si to pak vzít do rukou a tyhle vymec tyhle to na to vymec z té trakovky a z toho parlamentu ven. Víte, já se divím i těm poslancům a i těm senátorům, že neuvažují o tom, že i oni jednou budou z toho parlamentu venku, že i oni budou jednou tím důchodcem, jenže oni asi si představují nebo asi jsou si jistí, že za tu dobu
za tu dobu si jak si pořídějí tolik, že ano, je to bolet ano, nebude. Ale měli by se dívat na to své okolí a hlavně přečíst si a každý den si přečíst a připomenout svůj slib, který skládali a podepisovali při převzetí mandátu. A ještě jedno doporučení bych pro něj měl. Mňačko a jak chutná moc, to by měli mít každý den jako povinnou četbu při zahájení nebo místo rozcvičky, protože to je knížka, ze který by asi Lestermu dobře nebylo. Pane senátore, vy si myslíte, že někdo z téhleté sebranky ví vůbec, kdo to byl Mňačko? No, máte pravdu, jsem naivní, ano. Oni nevědí nic, je to nevzdělané, ale já bych řekl ještě jednu věc, navážu na vás. A co na to vůbec říkat? Oni si totiž, oni budou mít nahrabaný prach jako každý, ale oni si neuvědomují, že až jednou je někdo vymete z té sněmovny a vždycky tam není tam, kromě Marečka Bendy, tam není nikdo na furt, tak budou chodit mezi lidmi. Já jsem znal hned z počátku 90. let jednoho poslance, který prohlásil po volbách, když byl zvolen, a teďka udělal něco, co se lidem nelíbilo, a on teda si ho lidi pozvali, on tam přijel a řekl jim, já tam u toho byl, já jsem o tom psal do novin. A on jim řekl, vaše jediné právo je jednou za 4 roky si zvolit svého zástupce a potom držet hubu a krok, protože já si budu stejně 4 roky dělat to, co budu chtít. A teďka za ty 4 roky už nebyl zvolen, a já ho náhodou potkal a on znal, že jo, protože ty novináři jsou známi, když tam jsou chory. A já jsem k němu šel a před ním jsem si upliv a říkal jsem mu, pane, a teď jsem ho jmenoval, já ho nechci jmenovat, tady už je neboštík, vám já ruku nepodám. A oni ty lidi, on byl teda perplex, oni si neuvědomují, že jednou budou mezi těmi obyčejnými lidmi, který teďka okrádají a drou na kost a na krev, že mezi nima budou muset žít. No jistě, to jste mi připomněl, já chodím na rehabilitaci s tím, to jsou poraněnou rukou. Ano, ano. A při čekání mi tam padlo, nevím, co to bylo za časopis, ale tam rozhovor s Kolářovou herečkou. Daniel, ona se divila, že jí lidi spílají, že dokonce hrubě nadávají a na to. Já bych si před ní taky odplivnul za tu její činnost, prostě, kterou na tom já nikdy nezapomenu na tom, když jak horovala, že jo, potom převratu, ona byla potom převratu, přece byla poslankyní. Ano, ano, vím. A taky vidím, jak tam plakala za kecapultem na tom s tím a prosila, nelikvidujte českou kulturu, nemůžete jí vzít peníze, musíme jí na to. A přitom ona byla jedna z těch, která jásala prostě za nový časy a na to. A dneska se diví, že si před ní lidi odplivnou. No, já se lidem nedivím, já bych si sice neodplivnul, ale určitě přesně jak říkáte, já bych si s takovýmhle člověkem taky ruku nepodal. Pak ještě další panová příhoda, když vypadnul Sobotka, tak on musel potom jezdit tramvají a bylo to napsané jednou na nějakým alternativě, že přišel Sobotka do té tramvají a lidi šli od něj pryč. Ne, že by mu nadávali, šli od něj pryč. No, krásný. Čím líp říct ten vztah svůj na to. Ano. Já se musím pochlubit, včera jsem šel po městě a přišel ke mně chlapík a pane senátore, to vás rád vidím, a to já samozřejmě neviděl o pohodě. Víte, vy jste mi tak strašně pomohl, já jsem tak strašně rád, že vás můžu pozdravit, že vás zase vidím a tak dále. Víte, a je to už vlastně půl druhého roku, kdy z toho senátu jsem pryč a já vám řeknu, že tohle je pro mě
daleko větší odměna než, než nějaký brebendy, nějaký peníze, nějaký prostě na tom, když prostě víte, že za vámi přece jenom nějaká ta stopa té vaší činnosti zůstala a že se právě nemusíte obávat toho, o čem mluvíte s tím Sobotkou v té tramvaji. To jako, to říkám, to, to bylo pro mě velký pohlazení duše a byl jsem tomu člověku strašně vděčný. A není to, není to, to, to je prostě snad denně, denně kdy, kdy takhle někdo, někdo přijde a takovýmhle způsobem se k vám hlásí, nebo aspoň pozdraví, kdyby k vám neměl, neměl prostě ten, ten dobrý vztah, tak se asi odvrátí a nebo ani nepozdraví a to se mi zatím, zatím neděje a říkám, to, z toho mám velikánskou radost. Víte, pane senátore, jenom, že vy jste byl bílá vrána. A nebo ale černá to, ovce, no, ale bílá vrána. Vy jste byl jeden z mála senátorů, aspoň jak jsem to sledoval po celou tu dobu já, protože to sleduju velmi pozorně, tak jste se nespronevěřil a já vám teďka řeknu něco, co nemá s politikou společného. Vy jste se totiž nespronevěřil lidství a to je to, čehož si hodně lidí všímají a váží. Vy jste vždycky zůstal nikoli v politikem, ale člověkem. Tak se nedivte, že na vás lidi vzpomínají s láskou. To stačí, já už se dívám, jestli nemám svatozář. No, pomalu, pomalu. Ne, ale to je pravda. To víte, vám... víte, ona ta situace, když jsem tam přišel v 98. roce, tak byla podstatně jiná, ano, byla. Než, než po těch, já nevím, 20 nebo 18 letech, kdy jsem končil. Takže tehdy ty vztahy i mezi námi byly takové, my jsme se posekali u, při projednávání toho, toho konkrétního bodu, konkrétního návrhu zákona, ale skončilo to projednávání a vzali jsme se za ramena a pojdeme si dát kafe a dopovídáme si to a byli jsme schopni na tom. Já vám můžu říct, já tam byl přece tehdy to, to první období za KSČM a největší kamarádi jsme byli s Odesáky, Jirkou Pavlovem, budiš mu země lehkou, ten už bohužel taky mezi námi není a stejně tak za stejného kamaráda považovali oni mě, ale prostě ten vztah takovýhle byl mezi všemi, tam prostě nebyl, neexistoval, abychom se nepozdravili a podobně a teďka, když jsem končil, tak tohle už tam nebylo, tohle to prostě vymizelo i mezi, mezi těmi, těmi kolegy, mezi těmi senátory a senátorkami a to myslím, že je velmi špatný, protože tím okamžikem nedokáží, nedokáží si říct prostě i tu pravdu, kterou by si říkat, říkat měli. Víte, mě celá řada z nich po mém vystoupení vždycky přišli a říkali, Jaroslave, to jsi měl naprostou pravdu, já tě obdivuju, že jsi to dokázal říct. A říkám, tak proč to neřekl ty, nebo proč mě nepodpořil, víš, to já nemůžu, já jsem v klubu, ty máš výhodu, že nejseš v klubu, já jsem v klubu a oni už by mě nepostavili a to... Ježišmarja, tak říkám pro Krista pána, tak si přečti znova slib, který si skládá. No jo, to by se to, to by se to, to by se to říká. Já jsem ti jenom chtěl říct, že prostě s tebou souhlasím a že to bylo perfektní, že si takhle dokázal vystoupit. No. Takže ale jako člověk se ráze musí zeptat, proč vůbec teda se o to senátorství nebo o ten parlament uchází, když se jaksi dopředu odsouhlasí, odsoudí k tomu, že bude zvedat ruku podle toho, jak mu někdo nařídí a tomu jsem se nikdy nesnížil. Tak, pane senátore, uteklo nám to jako voda, máme 8 hodin. Vážení posluchači, už tady vidím, že chodí nějaké zprávy, SMSky na pana senátora Doubravu, takže jenom opakuju číslo do studia Beta 731 720 756. My si teď s panem senátorem Doubravou dáme 4 hodinky přestávku, zůstaňte prosím připojený. A ve 4:09 se budu opět těšit na slyšenou a to myslím opravdu ze srdce. Máme po přestávce
charismatickému volám vůdcovství. Pana Doubravu. Pane Doubravo, slyšíme se? Slyšíme se, ano. Ještě jednou dobrý večer, já tady jenom vypnu. Tak, máme tady dost dotazů, ale ještě předtím bych chtěl říct jednu věc a zajímal by mě váš názor. Je to, jak naše média lžou. Já jsem před časem dostal video, kdy ruští vojáci zajali fašistické příslušníky toho pluku Azov a bylo tam vidět, že slíkají do půl těla a byly tam záběry na to, jak jsou tetovaný nacistickými, fašistickými symboly německými. A najednou jsem teďka, dneska nebo včera na našem mainstreamu viděl fotku, nebo na internetu, nevím, právě jednoho z těch Azováků a pod tím bylo napsáno zajatý ruský voják ukrajinskou armádou. A pak, kde jsou fašisté? No mě to zarazilo, takže jsem si to video na druhém počítači našel, jel jsem po něj a zastavil jsem tu fotku tam u toho zajatého Azováka a on to byl úplně ten samý člověk, kde tam to bylo, že to byl Azov a tady psali naši novináři, že to byl Rus. Takhle se otáčí, takhle se lže neskutečně. Co na to říkáte? No, pane Kapele, vy jste neviděl ty fitky zbědovaných Ukrajinců, rozbitých raketami a podobně. A vedle toho fotka tornáda z Jižní Moravy. Ano, dokonce. To byla naše televize, která to ukazovala. Ano. Vy jste neviděl video, jakým způsobem se natáčí zpravodajství z frontové linie na tom, kdy se jim to nepodařilo na to pozadí, jak si pustit správnou kazetu, správný záběry a nakonec zjistíte, že ty záběry se dělají ve studiu a podobně. Žádná na tom. Vy jste neviděl fotografie, kde říká, že ruská raketa zase zasáhla obytný dům a podobně na to. A tam byly hromady aut na tom, ale u baráků, který byly ty hromady těch aut, nebylo jedno jediné okno rozbitý. Já bych chtěl takové vědět, kdo vyrábí taková okna na tom, že by přece to bylo skvělý artikl i tady o tom. Prostě to je to, o čem jsme mluvili. Víte, jak já miluji citáty Wericha a na tohle se hodí, prostě to, když už člověk jednou je, tak má koukat, aby byl, a když kouká, aby byl a je, tak má být tím, čím je, a ne tím, čím není, jak tomu v mnoha případech je. A víte, já bych nechtěl být v kůži těch redaktorů, protože ty musí mít sakramentský dobrý žaludek, protože já na jejich místě bych se kdykoliv bych se podíval do zrcadla, musel strašně pozvracet, protože takovouhle práci, jakou odvádí oni, je na to. I když, víte, už jsem četl někde na tom, že se přece jenom objevují bílý vrány, že prostě už si řekli, že prostě takhle už pracovat nebudou, že takhle novináři už dělat nebudou a radši prostě z toho dělovacího prostředku odešli, než by už pokračovali prostě v těch desinformacích, které děláme. Prostě že se nestydí za takovouhle práci. Já myslím, že kdyby takhle pracovali lidi ve fabrikách a kdyby pracovali naši zemědělci takovýmhle způsobem, tak žijeme ještě v prvobytně pospolné společnosti a to snad nechceme. Prostě stydět by se měli za tu práci, kterou takhle odvádějí. Že jste připomněl to tornádo. Já jsem tam přesně okolo toho místa jel, krátce po tornádu, protože týden po tornádu, protože my jako Svobodné rádio jsme vybrali dost peněz na pomoc těm lidem, co přišli o baráky a ty peníze jsme jim tam vezli. Já jsem to nikam neposílal, my jsme je tam vezli přímo těm postiženým.
A jeli jsme přesně, to bylo v Mikulčicích, a jeli jsme přesně podél toho baráku, takže když to dali jako bombardování, tak jsem to jsem hned poznal, že jo? Protože my jsme byli otřesení, musím se přiznat, že my jsme byli otřesení, když jsme jezdili těmi poničenými vesnicemi, jo, tím tornádem. Jo? To normálně od člověka v klidu nechat nemůže. A právě. My jsme to právě vzezli rodině, představte si, to byli rodiče a starší rodiče a syn s rodinou, ty rodiče měli malinký baráček a ten syn měl větší barák s těmi dětma, oba dva baráky spadly. Jo. Takže tam s tím jsme to vezli, tak jsem říkal, no to snad není pravda. A o těch oknech to si pamatuju taky, no. Je to svinstvo, co se dělá. My kupujeme granáty pro Evropu. A to není jenom tady, vybavte si fotografii, kde mladá žena drží koťátko, na tom, který zachránila před ruskými bombami a vedle je stejná fotografie, jak to koťátko zachránila nebo z tornádem, pořádění tornáda v Americe. Jo. Takže tyhle svinský dezinformace a to chodí z celého světa, to nechodí jenom, nebo nedopouští se jenom naší. Přesně, je to svinstvo. Tak jdeme na to dotazy posluchačů. První z nich. Zdravím, pánové, zemědělci jsou příliš slušní, na rozdíl od francouzských, proto jsou potrestáni. Libuše Dosedělová, Brno. Francouzi, no. ty zablokovali nejenom Paříž, ale i dálnice všechny a na delší dobu, že jo? No, je to pravda, ono těch francouzských zemědělců je taky podstatně víc než těch našich, ale já si myslím, že to bude pokračovat dál, protože jak si ta fialová banda ustoupit nebude chtít, já pevně doufám, že nebudou chtít ustoupit ani ty zemědělci, ale v co doufám obzvlášť je to, že v tom nezůstanou zemědělci sami a že se k ním přidáme i my ostatní a že to k něčemu povede. Musím říct, že když jsem si četl komentáře na tom internetu, tak samozřejmě, že tam bylo pár idiotů, který jsou asi placený, ale většina lidí chápe a drží jim palce, protože vědí, že když není jídlo, tak není ani života. Tak, ano. Tak jdeme dál. Dobrý večer a veliké díky za váš skvělý pořad a pravdivé informace. Ano, dnes ohledně důchodu pro ukrajinské občany vznesl dotaz v poslanské sněmovně Radek Koten na ministra Jurečka. Sliský had samozřejmě nepřiznal, jak je tu bohatě dotujeme, píše Karla z Havířova. Paní Karlo, vím o tom, Radek je kamarád, je tady dost často a zase tady bude. Takže, pane Zouborovo, co na to říkáte, že ten Jurečka, oni nikdy neodpovědějí? No, prostě, promiňte, ale na konkrétní otaz člověk mdlého rozumu, kterým Jurečka jemu podobní jsou, vlastně odpovědět ani nemůže, nebo možná nemá dovoleno od moci pána odpovědět na to, ale doufejme, že už tam dlouho nebudou. Já říkám, každým dnem, kterým tam jsou, tak spáchají nevyčíslitelné škody s dlouhotrvajícími následky, ale obávám se, pane senátore, to je můj další dotaz, že to, zdali si myslíte, že ta vláda padne dřív, než na konci svého čtyřletého mandátu. Mají 108, jsou bezostyšní, bezsvědomí. Oni, když to vezmete, tak to mají vlastně od soudu až po ústavní v rukách, takže ano. Nemyslím si, že by padly předčasně. Já jenom doufám, že budeme mít dostatek sil a dostatek rozumu prostě k tomu, aby už se jim to neobnovilo a že se pro ně připravují tepláky prostě a zamřížovaná okna, protože to je oblečení a to jsou místa, kam tyhle zločinci patří. To je přesně tak. Já si taky myslím, že to jednou se to... Ale pane senátore, oni už teďka zanedlouho budou generálka
na ty poslanecké sněmovny, a to jsou eurovolby. A já tam říkám tady opakovaně, pokud vlasteneští kandidáti, kteří pracují skutečně pro zemi, a každý si může najít na internetu, jak hlasovali ti kandidáti, kteří už tam byli, tak pokud by tady dostala ta pětikolka hodně na frak, tak by to s nima mohlo zamávat. Já bych to nespojoval. Já si myslím, že oni budou sázet na tu korespondenční volbu, ano, a že budeme muset hledat cesty, jak tohle eliminovat a jak tomuhle zabránit. Ale já si nemyslím, že eurovolby budou nějakým výrazným signálem pro ně. Oni jsou, hledit ta Adamová, tak ta vlastně bezostyčně dává najevo, prostě jak nás mají upozadí a jak si připravují a udělají, co budou chtít oni, a to je to, čemu budeme muset zabránit za každou cenu. No, protože jinak bychom zjistili podle korespondenční hlasování v podání pětikolky a paní Pekarové, že nás není 10,5 milionu, ale minimálně 15. No, to možná i víc, protože vemte si, že oni chtějí vlastně až do čtvrtého kolena. No, taky vlastně, chtějí víc. Takže to jako a sázej na to, že to přijdou na to. Víte, já tohle prostě nemohu jaksi akceptovat, protože já nerozumím tomu, proč by měl mít někdo právo volit tady, když tady nežije, když dokonce ani naší řeči už nemluví, kde tam prostě žije už bůh ví kolik generací a na to, takže to je prostě něco jiného, když jako vycestujou a jsou zrovna v té době voleb mimo republiku. To bych ještě tak byl schopný pochopit, ale co prostě nemůžu je pochopit, to, co říkám, že prostě jak má mít někdo právo volit, když tady nežije, když se prostě na správě a na životě ty republiky nepodílí. Je to tak, já si to myslím taky. Vememe teď telefon, Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, kam jsi se dovolal? Svobodné rádio? Ano, přímo do vysílání. Tak já mám takový jako dvě připomínky. Můžu hovořit? Velice krátce, ano. Dobře, tak jedna připomínka je taková, co udělat platformu Hlídejte svého poslance a senátora, aby prostě lidi věděli, kam vlastně koho volí, za co hlasují a tady to. Nebylo to rozumné? To už tady říkám v tomhle rádiu 5 let. Dobře. A nestál by za to nějak jako prostě jako uvést v činnost? My jsme, prosím, sdělovací prostředek, my nejsme aktivisti. To musí udělat lidi, kteří nemají nic jiného na práci. My na to nemáme čas. Já chápu. A druhá věc, jestli mám takovou ještě otázku, nezdá se vám, že panu Jandejskovi byla ta dnešní demonstrace jako ukradena? Nevím, proč by mu byla ukradena. Ne, protože tam byla agrární komora, která vlastně je provládní, a já nechápu. A to je přesně, vlastně, ano, máte pravdu, to je přesně to, co je špatné. My tady máme tři zemědělské okruhy. Oni jdou každý sám za sebe. Francouzi, Holanděni, Belgičani se spojili. Šli všichni najednou. Tady to máme rozdělené a proto to není tak masové. No a proč Češi vlastně do toho nejdou s těma Holanděnama, Francouzama a s tím? Nevím, neznamenajte se jich. Já si to neumím vysvětlit, protože jsme knedlíkový národ. Ale necháme pana senátora odpovědět. Prosím, pane senátore. Máte pravdu, děkuji. Prosím, poslouchejte v rádiu. To se v podstatě odpovědět nedá. Víte, jenom připomenu po tom převratu, přece si vzpomeňte, že první darda, první útok byl na jednotu odborů. Hmm. A
když se rozbily jednotní odbory, to byl jediný důvod, protože věděli, že už se dohromady nikdy nedomluví. Ano, a taky ano. Vidíte za celou tu dobu, že odbory se snad nikdy dohromady nedokázaly dát. A já si myslím, že tohle to je i ten důvod, u těch zemědělských orgánů. Já prostě taky nerozumím tomu, proč, když teda na jednu stranu tvrdí, že to je, že jim jde o všem o jedno a to též, a přesto jdou v podstatě proti sobě. Já si myslím, že by si i zemědělci v tomhle měli udělat pořádek právě po těchto zkušenostech, které nabyly teďka s těmi protesty. Souhlasím naprosto s vámi. Tak jdeme dál. Milé posluchačky, přeji vám k zítřejšímu modu vše nejlepší. Hodně zdraví a štěstí. Píše posluchačka Milena z Německa. Teďka na vás, pane senátore. Co tomu říkáte, pane Doubravo, že mis Evropy je Ruska? Jako Ruska opravdu z Ruska? Ukrajinka prý je naštvaná. A dodatek. No tak, nezlobte se tady, kdyby na druhém místě byla, já nevím, Maďarka, tak bude asi naštvaná taky, že je na tom, že je logický, že prostě ta korunka, kterou ji na tu hlavu posadí, tu tam chtějí mít každá a na tom. Ale já si myslím, že by to mohl být konečně signál, prostě, že ten návrat toho rozumu jak se nastává, protože nejsou všude tak debilní, jako jsme my, že prostě vyřadíme úžasnou ruskou kulturu a úžasný ruský sport. To se podívejte se debilitu Haška, který hrabal tamhle v hokejovým Rusku na tom a dneska vyřvá takový kraviny, že se prostě nestydí na to, takže já věřím tomu, že prostě se prostě k tomu normálnímu stavu vrátíme a že začneme uvažovat logicky a používat hlavu k přemýšlení a ne prostě k blbostem. Tak ona, ta Ruska, byla opravdu krásná holka, to já jsem taky viděl. A co se týče Haška, víte, on dostával hodně ran do hlavy, když jako dlouholetý hokejový brankář. Já vím, ale toho neopravňuje. Ne, to je ironie. Aby pindal takovýhle kraviny, který, a zase omlouvám se za výrazy, ale já kdykoliv prostě vidím to, jaký debil z něj je, tak je. Prostě se mi vůbec nechce věřit tomu, že mohl prostě být takovouhle hokejovou hvězdou, jakou byl. A navíc... Zajímavý bylo, když vyhrvával, že NHL musí zaplatit šílený pokuty za to, že tam hrajou ruští hráči a nakonec se tam jede předvádět do Detroitu, nebo kde to byl, že jo? Teďka na tom, že ho vůbec pozvali, že ho nevykopali a že vlastně ten jeho dres nehodili do popelnice, ale to zase přece jenom ukazuje na tom, že jsou to sportovní oddíly a že ho se do politiky asi moc nehrabou. No. Tak a paní Milena... Tak jako to dělá tenhle primitiv. Paní Milena tady má ještě dodatek a ten se týče k tomu, jak jsme se tady bavili v první hodině, pane senátore, o těch odvodech, co nás možná budou čekat. Tedy rezervisti, to znamená záložáci, tady už dostávají dotazníky v Německu. Nevím, co si o tom mám myslet. Píši tady o PP, jak je super, že by poslal vojáky na Ukrajinu. Já jsem tady měl hosta v rádiu, který mu říká Pepa, tomu jejich prezidentovi. Krásně, jo. Pepa, pan. Takže... To asi takhle, píše paní Milena, z Německa jdeme dál. Tak,
Ale andělů na české Wikipedii je. Ověř si, mi to zabralo asi 5 vteřin, vyprolhaní z lodětci. No tak já jsem tam tu Aleji andělů hledal a nenašel, takže jsem opravdu asi hloupej. Jo, takže za prvé, za druhé, jste strašlivě statečný člověče. Ani se nedokážete podepsat vymýšleným jménem. To svědčí opravdu o vaší prudké inteligenci. Takže, abychom to neprodloužovali, takže se tady podíváme, jak se to jdeme dál. Já to tam nenašel. Našel jsem to na anglické. Dobrý večer, pánové. V době, kterou zažíváme, si připadám jako blázen mezi bláznama. Vše je vzhůru nohama a dovolím si říci, že svět se v prdel obrátil. Otázka, zdali budeme schopni napravit to, o co vše jsme přišli, momentálně se zdá nereálné. Kam až se nechají lidé dohnat a co vše musíme prožít, aby lidi řekli dost. Pokud naše vládnoucí třída odmítá, či se snaží ještě více roztrhat naše vztahy a vazby se Slovenskem, nesmí zapomenout na jednu věc. Teď se mi to tady... My Češi a Slováci jsme jedna krev. Tím, že nás neoprávněně rozdělili, nás pouze utvrdili v to, že i po 30 letech půjdeme bok po boku spolu jako jeden národ, bratr za bratra, ne však do boje, ale naproti míru. Moc vás oba zdravím, skvělý pořad a do dalších dní zdar a sílu, píše Katarína Benke. Tak, pane senátore, potom jsme nehovořili, co říkáte na tom, že po 30 letech nebo 24 letech, co jsme samostatní, poprvé odmítá tato vláda jednat, jak bylo zvykem, s vládou Slovenska. Jenom proto, že tam vyhrál Fico. No jo, to je jednoduchý, protože vědí, že je to jeden blbeček vedle druhýho a že těm slovenským partnerům asi nesahají ani k podpatkům. A Fiala vysloveně ví, že by si s ním ten Fico mohl utřít pozadí v kterýkoliv otázce, kterou by nastolili. Jak znám ale Fica, ten by to stejně nikdy neudělal, ten by jednal naprosto čestným způsobem. A můžu vám říct, že z toho co předved Fiala teďka s tím zrušením toho společného sezení, je mi velmi smutno a nikdy bych neřekl, i přes ty jeho ubohosti, který nám nesadeně jaksi dokládá tu svoji debilitu, že by se dokázal prostě snížit prostě k takovéhle ubohosti prostě tím, že odmítne se setkat nebo zruší společné zasedání vlád a na tom nevím, co tím chce na tom, ale zřejmě mu vadí to, že bychom na tom Slovensku měli vidět pro sebe vzor a vidět, že to jde, když se chce, takže tenhle asi vliv chce chlapec eliminovat, ale věřím tomu, že se mu to nepodaří. Určitě se mu to nepodaří nás rozeštvat jako národy mezi sebou, tomu taky věřím, ale na druhou stranu dělají všechno pro to, tato sebranka, aby zrušili V4, ze které měla Evropská unie poměrně strach. Bobky. A od samého začátku dělali všechno pro to, aby to roztrhali, zrušili. No a díky nám a díky Polsku, teď se v podstatě ta V4 hroutí. Já se obávám, že V4 pomalu zanikne, protože teďka se tam jsou v podstatě jenom dva státy, které tam drží basu, a to je Maďarsko a Slovensko. No, já se toho samozřejmě obávám taky, protože V4 vždycky byla velkým trnem oku v Bruselu a tohle to je pro ně vítaná příležitost, jak se tohohle trnu zbavit. Že? Takže na to jenom, že zase
No tak vlastně co chtít od Fialy, když ten není schopen vidět to, kam vede tuhle republiku, a ještě si myslet, že by byl schopný vidět něco víc než je ten vliv té V4 a na tom já, ale zase věřím tomu, že i když to nebude třeba teďka na tom, ale že přece jenom se to úplně zrušit nepodaří a že přece jenom do budoucna tady zůstane možnost tu činnost obnovit v tom rozsahu, jakým to bylo doteďka, než přišly tyhle ty fialoví darebáci. Bylo by to potřeba. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové, díky za skvělý pořad s ještě skvělejším hostem. Když je řeš o odvodech, tak vzpomínám, že mobilizace, které neprezident Pepa fandí, tak během protestantských voleb to byla ještě dezinformace. Ale přesto Pávek řekl, že by na syna, který by šel bojovat na Ukrajinu, takže by byl na něj hrdý. Tak tomu mohli věřit snad jen ty jeho voliči. Já bych řekl, že by šlo pouze o PR a mladý Pavel, tedy pokud ho má s paní Politrukovou, by se frontové linii ve skutečnosti nepřiblížil na 1000 kilometrů. Ještě dodám postřeh z debat u sousedů, kdy Fico utíkal libdardy, kteří volali po vojenské pomoci UK lidskými zdroji. Premiér oponentům řekl, že už vidí, jak při mobilizaci budou hromadně nosit lékařské potvrzení, že mají ploché nohy. A já dodám kulaté záda a další důvody, proč nemůže vojenskou službu plnit. Nehnali byste ty liberály, co si myslí, že UK brání demokracii před Ruskem na frontu svinským krokem, ptá se Jiří Oborný. Hnal bych je svinským krokem. Především bych jim nedal jednu jedinou kačku, kterou tady dostávají na úkor důchodců a toho všeho na tom. A umožnil bych jim teda to, když jsme o tom mluvili, umožnil bych jim prostě to, aby ukázali to své vlastenectví a šli se jim postavit. Jenže do toho se jim nechce. Stejně tak máte pravdu s tím synem toho agenta na to. Dobře, teď má možnost ho tam poslat a on k tomu dává souhlas, tak ať ho tam pošle a ať mu dají i nějaký pseudojméno, aby nebylo vidět, jako to je, a aby s ním zacházeli tak jako s jinými vojáky, ne aby tam byl jenom jako vzpomeňte na film Zachraňte vojína Raina, na tom, kde by to mohlo jaksi být takhle s ním, tak ať ho tam pošle, ať ukáže, ať nám poví, jak to tam je. No, přesně tak, když je takový vlastně zahnal by tam české lidi. Tak. Mimochodem já věřím tomu, že by se nám naši lidi zbouřili a že by do toho nešli. Víte, teďka chodí i po telefonu, po internetu takový povídání jednoho Poláka, tento tam taky vysvětluje, že odmítnutí nástupu 3 roky a když by v nějakým jiném případu, že by i 5 let mohli být zavřený, že když by odmítli nástup do armády, do toho, a říká tam rovnou, že to už aby začali stavět nové věznice, protože tyhle by určitě nestačily a nebyly teda ty odmítači kam zavřít, takže já si myslím, že by to bylo i tady takhle. Když jsou to takovýhle váleční štváči, no tak ať se seberou a jdou první příkladem, ať nám ukáží prostě, jak budou bojovat za... Do první linie, ano. Ukrajinských demokratů a pak ať jaksi vyskakujou nebo vyřvávají něco o tom, že bychom tam měli jít my. Máme tady telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Tak dneska třeba ZB jmenu Méren. Já vám chci jenom, pánové, říct, strašně rád vás poslouchám, ale co vy na to?
díky manifestacím v Polsku nebo protestům v Polsku zemědělců a v Čechách, už teď dokonce, že jo, jsem se dozvěděl, že tu nemáme nejenom ukrajinský obilí, ale i z Běloruska a z Ruska. Co vy na to? A jinak vám chci ještě říct, ty odbory, dřív se jmenovali revoluční odborové hnutí, dneska už bohužel je to jenom rozsypaný odborový hnutí. Mějte se pěkně a brzo naslyšenou třeba, naschle. Naschle. Tak já o tom teda nevím, že by sem chodilo ruský a běloruský obilí, protože naši zemědělci, a to vím, to mám zjištěný, respektive zjištěný, to nám tady říkali lidi, naši hosti, kteří k tomu mají blízko. Říká to konkrétně pan Štěpán, který se o tom bavil s panem Jandejskem, takže naši zemědělci jsou nuceni pod cenou prodávat naše české obilí ze sýpek do Německa, kde se z toho dělá bioplyn a další, jako do těch pecí to tam dávají a dělají z toho elektriku. Jo, takže ani ne u nás. Tak ale o tom, že by tady bylo běloruské a ruské obilí, já vůbec nevím. Českého obilí tady podle pana Štěpána je tady dost. Jenom je vůle ho vykoupit za slušné ceny. Pane senátore? Já s váma to musím potvrdit, co říkáte. Já jsem o tomhle taky neslyšel. Vím, že za loňský rok byla víc než 2 miliony tun pšenice nad očekávaný výnosy. Vím také, že ji naváží do Afriky a do těchto těch na tom, ale to, že by byla tady, to jsem taky nikdy neslyšel. A navíc ani nevidím důvod, proč by to měla být, protože přesně jak jste říkal, naši zemědělci dokázali vyprodukovat prostě tolik obilí, že jsme aspoň v tomhletom směru soběstační. Takže já si nemyslím, že to je pravdivá informace o tom, že by tady bylo obilí z těch dvou zemí. Navíc jsou to země, které jsou vysoce pro náš režim současný nepřátelské, tak přece jim nebudeme od nich něco kupovat, že? A sankce tam, když vidíte, jak na ně ty sankce dopadají, jak jsou hrůzné ty dopady, tak to musíte smát, ale to o ničem jiném. Další telefon, dobrý večer. No, dobrý večer, to jsem ještě znova, já to chci jenom doplnit, helejte. Ono je to blbost, teď je embargo, nic z Ruska, nic z Běloruska, že jo, ale naše sdělovací prostředky se chytly polských sdělovacích prostředků a ty to tam asi před třema dnama začaly prostě rozšiřovat a naší taky a dokonce i pan ministr, co chodí do kostela, jo, tak taky začal jako, že se musí něco udělat s tím ruským a běloruským obilím, protože začínají zapalovat Evropu, jo, no, jenom to chci tak nějak jako dodat, jo. Tak je to blbost, jo, oni chtěli to ukrajinský obilí prostě schovat za to ruský, jo, a běloruský, rozumíte, jo, je to prostě zase prostě naše sdělovací pravdomluvný sdělovací prostředky prostě zazblbnou, no, nás všechny, jo, mějte se, naschle. Tak za to doplnění děkuji. Já jsem si v podstatě myslel, že to bude takováhle nějaká myšovina, zase myšárna z těch sdělovacích prostředků. Ale znova říkám, děkuji za to doplnění. Tak mám tady hezkou SMSku. Zdravím, pánové, měl bych poznámečku k neprezidentu Pávkovi. To, že ta moudra čte z papíru a ještě k tomu blbě vys zákon, řekl Záchod, tak musím říct, že už tomu asi rozumím. Jsem totiž zvyklý ve všem hledat logiku. No a v tomto případě mi vychází, že navýšení platu zákonodárců je v zákoně a valorizace důchodu je prostě v záchodě. Díky za pořad, s pozdravem Jiří Sedíče. Za to vám tleskám, to je skvělý postřeh. Ano, krásný, taky děkuju. Dobrý večer, pane kapele, jen dotaz, kde můžu poslouchat svobodné rádio. Facebook nejde, YouTube už též ne a na webových stránkách se to strašně seká. Já prostě bez vašich pořadů neusnu. Děkuji, Marta Zjáchymová. Když se to na našich stránkách seká, tak to zkuste restartovat, počítač,
protože tam se udělá smyčka, ale jinak tady od nás to jde naprosto v pořádku a jste jediná, kdo si stěžuje. A Facebook nás zablokoval na nějakou dobu, takže tam to asi neuslyšíte. No. To je taky demokratická organizace, ten Facebook. Bez udání důvodu nás zkrátka zablokoval, pane senátore. No jo, no. Co k tomu říct, jo? Co se na to dá říct prostě? Jenom prostě mít už konečně v rukách nástroje, kterými by šlo tohleto prostě potrestat na tom, a jenom to ukazuje zase na to, jak jsou si jistí svými názory, že musí mít strach z toho, že lidi na ty desinformace jak si zareagují pravdivě a to se jim prostě nehodí. Že? To je to. Já si nesmírně cením amerikánského mozka, který tohle to odmítá, který ten svůj X ten, jak si provozuje dál, ať se tam děje, co se děje. Přesně tak, ano. Tak by to prostě mělo být. Proč bych neměl mít možnost prostě vyjádřit, ale i diskutovat prostě s někým, prostě s někým, kdo má odlišné názory, tak ať vyhraje ten názor, který dokážu argumentem podložit. A na to, takže je zase na každém z nás prostě, jestli ty argumenty toho nechci říct protivníka, ale protihráče prostě uznám nebo neuznám, ale řešit to tím, že tuhle tu možnost prostě seberu, to je darebáctví a těžko ho omluvit. Mám tady zase jednu přísně hezkou SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Relaci s panem senátorem mám ze všech nejraději. Je taková zkrátka od srdce. Jak jste hovořili o Sobotkovi v tramvaji, tihle jako Jurečka a jeho farma, jak on tam může pak žít mezi sousedy, jít třeba na pivo. Nechápu potom zločinu na důchodech. A Fiala, ten aby chodil rovnou kanálem. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. To samozřejmě moc děkuji, ale je to prostě vyjádření to, co si asi myslíme valná většina z nás. Prostě. Jenomže, víte, ono je otázka, jestli to ono, vy jste tam řekl, že babička říkávala Fialový hnus, já to říkám už ještě než jsem tušil, že to bude mít takovýhle obsah, takže to klidně budu používat dál. Takže podívejte se, kam ten Fialový hnus dokázal zahnat akci Dozimetr, podívejte se, jak je ticho najednou o těch milionech v igelit odnášený z jistý pojišťovny nebo spořitelny nebo či co to bylo. Prostě jenom proto, že na to podívejte se, ty milionové dotace právě bratříškovi Jurečky, myslím, že to byl, že jo, na to. A podívejte se, jak neustále se snaží obnovovat soudní řízení proti Babišovi a kdyby neměli Babiše, tak nemají prostě na koho útočit a koho devastovat a tak dál. Ale to je zase to, co už jsem tady jednou řekl, jak je možný, že státní zástupci nekonají. To bylo stejně tak v souvislosti teda s tou propagací fašismu a tak dál. Takže se tyhle ty případy prostě očividního rozkrádání a podvodů a to prostě najednou neřeší, najednou jsou u ledu. Jak je to možné, je jasný, protože to mají hold v rukách a jsou ochlastaný svojí mocí, ale věřme tomu, že jim to někdo dokáže jednou pádně připomenout. Tak další dotaz. Zdravím vás všechny do skvělého svobodného rádia. Mám jeden dotaz, který mnou velmi rezonuje a odpověď na ní by mě zajímala nejen od dnešního hosta, ale také od četných
od ctěných pánů biskupů Metoděja Timotea. Otázka zní, k čemu nám Bůh dal planetu, na které žijeme, a není naší prvořadou povinností být zároveň i ochráncem této planety, této země, kde žijeme, a veškerého života na ní. Předem se omlouvám, pokud jste o tomto již hovořili. Neslyšel jsem vás pořad od začátku z Moravy zdraví Stanislav. Tak máte zřejmě, pan Stanislav, pane senátore, má zřejmě na mysli, když jsme se tady bavili o tom, že nám tady hrozí ta globální válka. Hrozí zničení téhle nádherné země na tom, ano. Ano, je to já to považuji a vždycky považoval za svou prvořadou povinnost a byl bych strašně rád, kdybychom se k tomu vrátili, prostě za prvořadou povinnost chránit ji pro budoucí generace, pro ty, kteří přijdou po nás. Já myslím, že mají stejné právo na to, aby tu zeměkouli dostali v takovém stavu, jakom jsme ji měli my, ne-li v lepším, protože já si myslím, že posledních 50 let, 50, především posledních 30 let, myslím, že se k té naší zemi, a teď nemyslím jenom vysloveně naší republiku, ale myslím tu zeměkouli, nechováme zrovna nejlíp na tom. Já souhlasím s prezidentem Klausem, že jaksi globální oteplování je chiméra, respektive není důsledkem naší činnosti, že to je prostě nějaký cyklus, kterým ta země koule prochází, ale myslím si, že je naší povinností především omezit taková zvěrstva, jako je to neustálý proudění plastů do moře. Protože to, když se podíváte na některé ty záběry, které ukazují, v jakém stavu to moře je, a na tom prostě plast, to je to nejhorší, co se asi mohlo vymyslet, a tak dál. Takže já jsem přesvědčen o tom, že je naší povinností prostě tu naší zemi chránit pro příští generace a hlavně ty generace vést k tomu, aby se k ní chovali podstatně šetrněji, než se k ní chováme my. Víte, on se ten svět mění ke zlému. Já na závěr jenom na váš názor. Já jsem před nějakým časem, když jel s vnukem na kolách a jezdili jsme do lesa, protože já nemám rád ježdění na kole po silnici, tak jezdím do lesa, nebo jezdil jsem, teďka už nejezdím, ale jezdil jsem do lesa, a když jsme jezdili s vnukem, tak jsme přijeli k lesu, kde jsme tam byli minulý týden, a tím lesem vedla nádherná cesta, taková romantická, krásná, ouská, vyšlapaná cestička, kterou tam jezdívala už moje babička, když jezdila na návštěvu do vesnic tam. A najednou tam přijedeme, je tam závora, nad tím cedula vstup zakázán, soukromý pozemek. Ten vnuk se mě ptal a říká, dědo, proč tady je najednou ta závora, když tady předtím minulý týden nebyla? Já říkám, protože si to někdo koupil a nechce tam ty lidi pustit. A pak jsem se dozvěděl, že to byl opravdu zbohatlík, který si koupil les a on tam nic nechtěl dělat. Zkrátka ale jenom nechtěl, aby mu na jeho les jezdili lidi. Jenom otravovat lidi. Přesně tak, kudy jezdili 150. To není jenom tohle, to víte, možná i to je možný podívat se z druhé strany, protože podívejte se, jaká zvěrstva páchají ti motorkáři čtyřkolkáři. Prostě v tom, na tým, jakým způsobem rušejí zvěř a v době, kdy ta zvěř potřebuje klid k tomu, aby se mohla jaksi pářit, aby na tom a tak dál. No. Takže na tom, a to je prostě ta bezohlednost je ze všech stran, a to je to
po čem volám, prostě, aby se jí zamezilo, aby konečně jsme začali zase se jaksi chovat té přírodě tak, jak se k té přírodě chovat máme. Já bych to řekl na závěr a zeptám se na vaše závěrečné slovo, protože se nám pořad týž nachylil. Já tvrdím jednu věc a říkám, lidi, zůstaňme i teď a v budoucnu lidmi. Tak, ano, to s vámi plně souhlasím, po to se podepisuji. No a jestliže mluvíte o konci na tom, já bych přece jenom, přesto už to tady zaznělo, tak bych chtěl popřát našim ženám, dívkám, milinkám, k zítřejšímu svátku, aby to nebyl jen jeden jediný den, kdy se k ním budeme chovat ovzvlášť hezky, ale aby takovým den bylo 365 dní v každém roce. Prostě pokládám aspoň pomyslnou kytičku do vašich rukou a přeji, abyste se měli nádherně. A také abych vám poděkoval za všechno, co pro tu silnější polovinu děláte, protože víte, že já už svý ženušce můžu tu kytičku jenom položit na hrobeček, ale i tak to udělám. Děkuji moc za krásná slova a já se připojuji. Já přeju všem ženám, které si to opravdu zaslouží, aby si dneska tu pomyslnou kytičku přijali i od Svobodného rádia, protože my se zítra neuslyšíme, takže asi tak. Pane senátore, já vám moc děkuju za to, že jste si na nás udělal čas. Je to vždycky velmi příjemné povídání s vámi. Nakonec to píší i diváci, posluchači. A já vám přeju hodně zdraví, hodně pohody a já se zase někdy ozvu. A počítejte s tím, že až bude teplo, teďka v zimě, jako se mi nechce moc z baráku, já jsem teplomilnej člověk, ale jak bude trochu teplo, tak vás přepadneme. Já vás rád samozřejmě uvidím a moc děkuji za ta vaše slova na tom. A samozřejmě, že pokud bude zájem poslechnout mé nesouvislé povídání, takže rád vyhovím a rád mezi vás přijdu. Děkuji moc i za naše posluchače. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak, vážení posluchači, nádherný pořad se skvělým panem senátorem Doubravou. Zítra je pátek, takže my se ze studia Beta neuslyšíme, takže vám přeju krásné prožití Mezinárodního dne žen a potom i víkendu. A já se opět ozvu až v neděli, v podvečer, se svým pravidelným čtením. Takže ode mne je to vše a přeji dobrou noc.